Stáváme. No. Plakáč. Mára se ztratil. Doběhni sem, Máro, vole. Teďka. Jak jakože jsi u KFK? Kdeže seš? Jebe mu? Podle mu trošku jebe, ať nejsi si jistý. Tak my na to budeme čekat jak hodný pejskové tady na tom. Na zastávce vyču. No takže Mareček klasický opoždělec, protože to Hlavně, že mu řekni, buď tady na 8, jo, neboj, já tady budu kafu. No a klasicky se opozdil, protože je prostě retardovaný. A konec příběhu. Hej, nazdar. Dej mi. Mare. Jak jakože vlaky na mě. A ta cesta dvouhodinová, co tam jdeme, taky na mě. Tohle to je nejvíc dobré. Uj, to je odporný. Ne, já jsem taky nevyšel, nevím. Dělej, vem to, nebo to vypípá. To je jedno, tu buchnu. Počkej. To není ono, to je jednička, že jo? No to nevím. Když se to nikdo nevyzná, tady nemáš 20? Já. Šikanu. Zažíváš šikanu, abych ho taky šikanoval, jako níjáček. Já mu to nahoj budu. Ne, dobrý. Dej si tam, to je voda zpěnu, tak. Trefili jsme vlak. Ne. Jako měli jsme. Jako měli, ale že bychom měli, neznamená, že jsme trefili. Možná z nás je hrozně. Já tak, když jste poprvé viděli mašinku. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this. Monzaj, my jsme ti volali. Jo. Zdej se. Uj, to zim je. My messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do. To jsme si nezasloužili, my jsme ti chtěli dostat z vězení a také se zná nás. What I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Jsme tady. Nevěřím tomu, ale... To dokázali. My jsme v táboře. A teď se ještě musí dostat. Ale vem si, že tady musíme nějakam nastoupit zpátky. Tady se nedostat. Zapni mapy, vole. Hoší, jako dáváte procentuální šanci na to, že se tady ztratíme? Na to, že najdeme vůbec, že se tam dostaneme, vole, dřív než to skončí. Tady je letiště. V každém městě je letiště, vole. Ale v našem není. Je, v hlavě. Jo, je, ale nepoužívá se. Ale bože, nějaký došky. Klínou zvolí, vole. Ježiš, když to úplně v hajzlu, tak se jdeš. Dělej, vole, nebo se dneska ještě nedostaneme, vole. Kámo. Zpomalený jak Palanova na klávesi. Tábor. Marek klasický chvátá. Máro, jsem si jako myslíš, že jde. Bez nás nikam nedojde. Já se napřijám na svou oblast, že mi tam v životě nedojde, chápete? Ale naviguju já, takže v klidu. Ty vole, Marek, neskutečný. Jo, nejsi v Brně. V Brně už mají taky metro. Mají. Mají tam? Mají. Nadzemní metro, ano, to mají. Tumílky, vole.
Prochodce. Skoč to. Tady má bariéru. Nemenky, vole. Matyáš nejlepší navigátor. No, pičo, už jsme na dálnici, to je, vole. Hlavně, že říkám, ty vole. Ty vole, tady není chodník, to je nějaký divný, ne? Nemáme jít o chodník. Ne. A potom, ty pičo, hoši, je to v kůně. Já jdu blbě. Jezdí války, ty vole. Ty vole. Já dostal jsem jí, vole, já jsem si ji nezasloužil. Ta byla, vole, ta byla. Já prostě na dálnici zase jdu. Pičo, týpek, vole, potkal se týká zase, aby byl vyhulený, vole, čau. Jo, bude si tam vyžral kámo rohlík s nějakou pizzou nebo s čím? A vypadá jako takhle. Já jsem ti řekl čau. Hej, čau si mohli tomu se. Máme asi hodinu času teďka, takže Jdeme do Honzíka. Jdeme do Honzíka a potom jdeme skákat, takže... Jdeme do Honzíka s Honzíkem. Jo, prostě čau za hodinu, čau. Jakože by si vzal? Buď tuhle tu jednou z těch dvou hnědejch, nebo tuhle stříbrnou, to je taky dobrá, a nebo tuhle tu modrou nebo zelenou, než to tak barvu. Jo. To je barosaký kokot. Jdeme skřínky, vole, teď jdeme skákat už konečně, jsme tady. Po 10 letách, vole. No to nevím, co bylo. Tady Mára. No jasný, dává se tak nic. Vole. Crazy Mira chce jít double backou, vole. Z tohohle. Ty vole. To tam za ultě, vole, bude. No? Cože půjdeš? Ramuse. Ramuse jde. Hej, ty jsi jak disk v tom. Já jdu dělat zditoč. Toč můj zditoč. Koukám na tvůj zditoč. Žijenka, ať se nerozhodí. Tak pojď. A když se rozhodí, tak nám Jo, máš to. To stop. Já učitel. Kdyby ty teda zditoče. Takhle se roztočím. A musíš to fakt napálit. Takhle to napálit. Můžeš to napálit. Yes, krása. Zditoč? To je zditoč, jo. Zditoč, jdi. He's dead. No? Tady další opice. Já chci být Spiderman. Úplně mrtvý, už končíme. Pomalu, ale jistě. Člinky máme tu a tu je Marek. To jsem dělal. Takzvaný Ramus Flip. A skoro palmový olej, ne, palmový olej. A to zeď, to jsem to jako prodal. Ochutnávka bubble tea. Vyšli jsme, dejte si, jump arény. Já jsem kulička, já jsem neměl kuličku. No co moje. Kámo, teď je to prostě čaj. Asi si koupím Lipton. Teď naše směry. Podle mojí perfektní navigace. Jo. Podání kokos. Takže teď naše směry po jump aréně směřujou přesně na Vlakáč. Takže jedeme domů, prostě jedeme. Perfektní. Honzo, mama. Kurva, vypij to, Honzo. Kurva, vypni to, vypnu tebe. Normální hráčky dělají outplay na své soupeře. Honza dělá outplay na svoji mámu. Honza, chybíš nám. Jo, Honzíku. Na 100%. Byla úplně ta chytka, skenová to Matyáši.
klasicky, vole, nevíme, jestli jenom správně. Ano, protože to naviguješ ty zase. Tak vítejte v Kupe, vole, trefili jsme vlak, doufáme. Myslím si, že tady už nějak pičuje nějaký... Rozjedaj se to. To je na boku. Ale to hodně toho? Sám se Take me home to the place I belong. Bez Virginia, country mama, take me home, country home. Tady světlo, vole? Tady už jsem to našel. A ono to je na rozsvícení. To je na druhou. Ne, ty debile, to je jaká porucha. To vole, rozsvít baterku, ty kriple. Rozsvít baterku, rozsvít baterku. Já mám zapít obzor, že jo? Piči, rozsvít baterku, vole. Ne, tam je světlo a křížek světlo. Takže to nejde. Dej to na druhou stranu, prosím. Ne, to se musí rozmrdnat. Zkus to na druhou stranu. Dívo ty? To je bůh nechám Ne, udělej to. Udělej to. Nedělej to! Dělej to. To nevybouchne, v klidu. No piči, vole. Zkoumal jsme jak nějak se to. Zapoznal. Mám jsem se posrat, ty debile. To vybuchne. Ale si mohl. On tady pozdrav do vlogu. Odsaď pozdrav do vlogu. No to tam to. A to je jaký rozsvící. Já jsem mačko, ale to nešel taký party, vole. No to chuj. Ne, to pítko, ty kokota si myslel, že to Bčko bouchne. Co prodávaj? Počkej, já ty mají měsíc. Šunka, rozpečené pečivo slané. Šunka síru. Za 25 korun. Ty debile. Posral. Tak si dej. Něco se objedná. A kolik jsem za 20 korun. Počkej. Tohle to bude taková bagetka, vole. Já čekám, než nás někdo vyjde. Zastíme, kurva. No ale to je naše Kupe, vole, to tady vlastníme. Naše, vole. Dobře vládní. Zvoklá, já se nechci, vole. No nic. Že jezdíte další vlog, dejte like,